Tak Petr Žáček s Oldřichem Gottfriedem, která teďko míří na startovní rampu a samozřejmě také jejich Audi Sport Quattro, takže krátká tečková verze Quattra. Naposledy jsme ho mohli vidět na rally Bohemia, teď zase po měsíci a půl na Baron Rally. Petře, ty jsi tady na Baronku k nám často nejezdil, nejsi tady náhodou poprvé u nás? Úplně poprvé, jak se těšíš? No, uvidíme, počasí nám přeje, mohlo by být o pár stupínků míň a pak už jsem rozhodně o trati. Jasně, tak u trati si myslím, že to bude žít jako každý rok. Na míří se společce Oldřich Gottfried, legendární spolujezdec z 70. a 80. let. Tak pane Gottfriede, jak se učíte, po kolik letech jste vy na Barunce? Nebo po kolik letech? No, oboje je zajímavý. Poprvé v roce 74 Oldřich Gottfried, takže krásné, takže teď po nějakých 41 letech zase na Barunce. Protože Žáček říká, že v té době ještě nebyl ani ve školce. Tak uvidíme, jak je to spolu bude, když je tam takový věkový rozdíl. No a samozřejmě Oldřicha Gottfrieda jsme tady mohli vidět například vedle Leo Pavlíka, vedle řady špičkových pilotů v 70. a 80. letech. Thank you.